Jste koupil za kabely. Koupili jsme NGK kabely. Ano. S An Weng Dung na... No, to ne. Takový. Měnil se 4 roky nazpátek. Jako, mělo by to jít povolit i rukou. No, takhle to vypadá, když se sundá ta plastová lišta. Tak jo, já vás vítám u nového videa. Tentokrát to zase startujeme mimo garáž. A dneska je v plánu, že pojedeme pro Danovo Volvo. Je to teda konkrétně Volvo 740. Je to 4válec 2.3, máte se na co těšit. Bude na garáži, bude se na mě dělat spoustu věcí. Každopádně, musím si zbalit věci, protože teď jsem akorát dorazil z práce. Takže musím vzít vysílačky, musím vzít nějaký pití, jelikož pojedeme pro to Volvo až do Svitav. Což je docela, ale je to asi 200 km od Prahy. Čeká nás 2 hodiny jízdy tam, 2,5 hodiny na garáž a pak ještě z garáže domů. Každopádně, beru vysílačky z toho důvodu, jelikož Volvo má, dejme tomu, nějaký vady. Jednu z nich je teda, že je zavržený difrák, což by ani tak nevadilo, ale difrák líkuje olej, ne moc, jenom trošku, ale s tím, že už to líkuje nějakou dobu prej, podle majitele, takže nevíme, kolik je tam voleje a budeme doufat, že s ním teda dojedeme úspěšně do garáže s tím Volvem, protože to Volvo pojede po svých. Takže doufám, že nezadřeme difrák. Další věc je, že to Volvo někde jde na 3 válce, což co se dá dělat. Nějak to musíme prostě zvládnout a dojet. S tím, že je tam špatný kabel pro svíčku. Takže někdy to prostě vynechávám. Všechny tady ty věci máme, dostaneme náhradní difrák k tomu, který by měl být v pohodě. A není to zavážka už. Měli bychom dostat nějaký kola, pneumatiky, nevím co ještě dál. Každopádně objednali jsme kabely pro svíčky náhradní. Další následující den dorazíme na garáž a budeme se vyměňovat volej. Budou se vyměňovat ty kabely pro svíčky. A následně se ještě budeme koukat na difrák, odkud teče. Zkusíme to najít. Doufám, že to nebude nic závažného a pojď to, co nechali spravit, aby s tím Dan mohl začít normálně jezdit a nemusel se bát, že to někde zadře a tak dále. Vím, že to má přes okolo snad 300 000 najeto, takže už docela dost, ale přes co si budeme na Redblock je to furt málo. Takže tak. Tady se uvidíme ještě během cesty a Dan vám pak řekne ještě víc info. Tak jo, zatím čau. Tak jo, momentálně se nacházíme na garáži, je už bohužel další den. Nenatočili jsme vám nic z jízdy, ani vlastně ten příjezd do garáže, jak jsme slibovali, jelikož jsme byli fakt unavený. Cesta trvala 2,5 hodiny dohromady, ze Svitav sem do garáže. Měli jsme toho docela dost, já jsem domů přijel asi v 1:30 ráno a byl jsem fakt unavený. Ale dneska už jsme teda na garáži, Volvo už je vevnitř a čeká teda na výměnu oleje, vyměníme kabely pro svíčky. Já jsem ještě přijel s oktávkou. Takže na oktávce nás čeká výměna všech filtrů, což znamená teda vzduchový, olejový filtr, olej samotný a ještě kabinový filtr. Takže máte se na co těšit a jdeme udělat úplný. Tak jo, nám přišel balíček, máme v tom filtry, oleje, kabely na svíčky, tak to všechno půjdeme vybalit. A čím začneme, Dane? Začneme Volvem nebo uděláme oktávku? Tak asi klidně to oktávku nejde. Uděláme nejdřív oktávku, OK. Tak vybalíme věci pro oktávku a jdeme nejdřív udělat oktávku. Minulý filtr? Tohle je olejový, předpokládám. Olejový filtr. A dále do půlka ještě vzduchový filtr, tak přijde teda jako, asi za 20. Všechno od Fetu Pilstein, dělal spolupráce je možná samozřejmě. No a se jdeme pustit do odmontování spodního krytu motoru. Tak, když máme venku, necháme to ještě chvíli schladnout, ale když je to fakt horký, ale jsme teďka 40 minut po dálnici, takže
Dáme ještě trošičku skladnu, aby to bylo aspoň vlažný, ne studený, ale vlažný. A pak to vypustíme, zavřeme, vidíme filtr na lednovej, olej, budeme dělat kabinovej a takový. Tak, mezi tím, než nám vychladne oktávka, tak se pustíme do kabelu pro svíčky tady s panem mistrem. No, to bude zajímavý. Tak, že tady ten kabel už je tady polepený, je to prostě pro másku dělaný, takže nic moc prostě. Povídej na co jsi tady koupil za kabely. Koupili jsme NGK kabely Ano. s An Wengdung na Volva s Red Bullkama, takže jdeme to vyměnit. No, to no. To měla být docela rychlá výměna, nic složitýho, takže jdeme na to no. Kolik máme jich tam 5, ne? Jo. Tady zatím nám to za rozdělačem to trošku teče, ale vlastně nic hroznýho. Ale jako ty kabely jsou zamrdaný tady, to je divný prostě. Nevadí. Pojď se někde nech, bokem. Tak. No, jdem to vyměnit. Se dá prostě vytáhnout, tak. No jasně. Paráda. Jeden out. A jde se na ten nejvíc bastlený po domácku. Ten kabel utrhnul, ale z toho. Zaber. Ty krásno, ten drží po domácku dělaný, no jo. Já se na to vezmu rukavice, se tady Kvalita. poškrábu ruce celý. Tak ten šel, kamaráde. Máme čtvrtý. Paráda. Takže svíčky jsou odpojený. Teďka to ještě vypět na rozdělovači. Upřímně nevím teda ten poslední, který vede od spoda do tohle toho, nevím co to je. Bohužel se omlouvám, ale nejsem znalec Volva a s rozdělovačem jsem jako se úplně ještě nesetkal u žádný auta. To i tady, ale... Takže nevím, když tak můžete napsat dolů v komentáři, co to je, pro co to je. Tak jo, tak odpojeme ještě ten poslední. No. Tak. Já jsem odpil něco jiného Na podle kabely. mě. Paráda. Tak a teď se musí uspět ještě teda, ale to mám to není vidět, ale to tam ještě dole je jeden ten samý konektor pro rozdělovač. Dáš semka. Jo. Tam bude pořádně vidět, jak je to zasraný odpale. Jo? Celý. A tak s tím, že ten předchozí majitel říkal, že to teklo často, tak to prostě jenom možná... Jako tady ten kabel celá podstatě ta zadní stěna. No, se vidět. A tam taky může být Tady ten 3 konektor. měsíce, to je prostě... Těžko říct, no. No, tak pojďme. A jdou se dávat nový kabely. Se dává nový kabely. Aha. No jako, že to tam zapadlo. Přemýšlím... Ještě možná víc zasunout. Ještě. Co ne? Jo. Tak ten dá svůj do spodu. OK. Tak jo, zkusíme to nastartovat. A uvidíme, jak to pojede. OK. Tak jo, prohodili jsme teda 3 za 4 a 4 za 3, že to misfirovalo. Takže 3 půjde teďka jakoby do válce číslo 4, jakoby nejdál od kabiny. A 4 půjde do 3, jakoby už blíž k tomu. OK. Cvaklo? Jo. Zkusme. Teď je to teda prohozený, už je to jako podle videa. Tak jsme to měli předtím. Takže už by to mělo být OK. Krása! Jako hodinky běží, jako hodinky. Ani těch 300 000 není znát. Krása. Tak to asi nějak učešeme ty kabely ještě a... Učešeme kabely těma svorkama, ať to vypadá trošku normálně. Ale běží. Krása.
Co to bude? Pozdě. Nevím, nějak to tam vidím. Máš hadry? Máš hadry? Jsem tam nechal ten široký. A máme nějaký magnet aspoň, aby to bylo, nebo budeme rybařit rukami? Tak širok bude takový pěkný. No. A to bude. A je tam, už se tam je nějak 4,5, něco takovýho, no už. Široka tam má, to necháme ještě chvíli. No, ale nám stále ještě odkapává, ještě malinko, nepatrně. Takže během toho času se ještě vyměníme vzduchový filtr. Museli jsme tady sundat kryt na baterku, aby si dal ten filtr sundat, takže tady dáme jeden, tady druhý a ještě tamhle pak je vzadu třetí a mělo by to jít ven. Vyměníme vzduchový a pak když ještě zbyde čas, tak vyměníme kabinový, který by měl být někde tady, takhle pod tím, on je možná i trošičku nepatrně vidět, trošku říct. Uvidíme, musím nás si radši ještě nahoru pak teda. Který by měl jít ven, teoreticky. Tak, máme starý filtr. No, to ne. Takový. Měnil se 4 roky nazpátek. Neříkám, že by se ještě jako nedal vyfoukat, ale jako už má prostě něco za sebou. To chce fakt, říkám, každý 3-4 roky jezdit a vyměnit v tom fakt jako pěkný bordel. Takže měníme za nový Klaska Filtron. Úžasná značka. Možná bychom to tady mohli trošku ještě předtím vyčistit. Takže tam dáme tady trošku bordelu v tom. Tak ještě to trošku vyčistíme. A dáme nové až potom. Tak. No trošičku vyčistili, aspoň trošičku. A musím ten novej si hezky zapasovat. Drážek vrátit nazpátek. Tak. Tak, teď už to přešroubujeme. Dobrý. Dobrý. Si děláme možná rukou. Teď se ještě teda pohodíme olejový filtr, no, která se teda nachází, že jo, pod tím krytem motoru. Jako, mělo by to jít povolit i rukou. Teď už to je jako na volno. A to se dělá chybu, tady to fakt jako pak extrémně moc dotahuje, což je blbost, to vždycky jako rukou. Nebo fakt s citem. To udělám normálně tou. Trošku tlakovalo. Filtr se z toho teda pak jenom sundá. Na tom není už nic jinak. Takže ten by měl jít. Co? Jo. Ten je tam jenom prostě. Jo, ten je tam jenom nacvaknutý, nic víc. Tak. Těsnění máme dole. O to těsnění se dává na tenhle ten poslední největší jakoby závět, no to už je za závětem až, tak tam až se dává to těsnění. A pak malý těsnění, který se tolik lidí neměňuje, ale patří sem do té mezírky, takže to se tam musí navlíknout. A jestli to bude dostatečně jako vidět, takže už je tady v té středové mřížce. Teď takový těsnění. Tak, tady to máme a ještě se tady nasadí těsnění na to víčko. Můžete ho promazat, nemusíte, je to čistě na vás. Ono se to pak ještě domaže, až se to bude nasazovat nebo šroubovat, respektive do toho. Tak. Top nebo bottom, s tím, že ono to vypadá na první pohled, to je stejný, ale tady je napsaný top. Takže tohle to přijde nahoru a
Takže tohle přijde nahoru. Teď to takhle protáhneme. Tak. Odcvakneme. Tak. Teď na to dáme. Tak, to taky musí cvaknout. No, v tom trošku jako vůle. To je v pořádku. A s tím se to takhle namontuje. To s citem. No, jako trošku dotáhnout. Tak, to by mělo být dobrý. Tak, já mám ještě tady se trošku odvolat, že mě to klouže, ale na mé rukou by to mělo stačit jak utáhnout, nic víc není potřeba. A může se nalívat malý volej a pak už to nastartujeme. Dole ze spoda je spodní kryt motoru, je teda už přidělaný, tady jsme to dotažený, jenom jsme to utřeli a můžeme nalivat nový volej. Uvidíme, já ani nevím přesně, kolik by se tam mělo jako vejít. Takže určitě naléme takový 3 litry. Pak bych s autem si jdeme z nájezdu, nastartujeme to na 20 vteřin, aby se to dostalo ten olej všude i do filtru, do toho olejového, ten taky něco si vezme. A podle měrky ještě pak po chvíli doléme ten zbytek. Máme tam jezdím 1,5 litru, takže to dáme tak po 2 litry. Nebo dáme tady, dáme tam 2,5 a uvidíme. Ještě něco nalejeme. Dáme víčko, naděláme, si jdeme z nájezdu, aby auto bylo rovně. Chvíli počkáme, až to steče, podíváme se na disku, popřípadě ještě dole, když tam bude fakt úplně minimum. A nastartujeme a dolejeme, už je potřeba. No, takhle to vypadá, když se sundá ta plastová lišta. Tak takhle vypadá kabinový filtr a prostor. Tady pěkný jako zapodaný listím. Pěkný je to. Tady to budeme muset vyndat opatrně a vyčistit všechno to listí a pryč. Pak budeme dávat nový. Lík oleje z diferáku jsme našli. Teď je to teda tam, kde kardanka se napoje na diferák. Tady máme kardanku. Tady se nám teda kardanka připoje na diferák. A tady bude gufero, ze kterého to prostě chčije. Takže se musí odpojit kardanka a uvidíme, co s tím dál. Jestli to bude vymlátit tady ta část a vyměnit to těsně, nebo budeme se celý diff dolů.